si ukážeme, jak vytvořit portál do Endu. Proto, abyste se normálně dostali do Endu, tak potřebujete mít portál. A většina lidí ho používá, takže vytěží obsidian, jenomže na to je potřeba 3 diamanty. Já vám ukážu způsob, jak si to vytvořit se 3 železy. Stačí vám kyblík. Já to budu dělat v kreativu s kyblíkem a stavou a vodou, ale v survivalu to jde tak. Takže musíte položit takhle několik bloků lávy do vody, aby to vytvořilo takovýhle tvar. Pak dejte vodu, obsidian, lávu do toho. Pak a pořád opakujte, dokud vám z toho prostě nevznikne portál. Když se dostanete do situace, když je to dost vysoký, tak postavte takhle podpěry. Pak zase dejte vodu, láva, voda, láva, voda, láva. A pak to udělejte na druhé straně. Voda, láva, voda, láva. Voda, láva, voda, láva. Pak sem dokončete podpěry a zase voda, láva a naposled voda a láva. Odstraňte podpěry a zapalte obyčejným křesadlem a můžete vstoupit. Takže pokud vám toto video bylo užitečné, dejte like a odběr a určitě se koukněte na další video. Tak čau.